Standardně je nový model S-Pass vybaven soupravou pro nahuštění a opravu pneumatik. Souprava s nářadím se nachází pod prostorem pro nohy cestujícího ve druhé řadě napravo. Souprava neobsahuje zvedák. Jako volitelná možnost je k dispozici rezervní dojezdové kolo. Je umístěno pod vozidlem. Ze zavazadlového prostoru u vozidel vybavených zesilovačem Bose uvolněte 3 upevňovací šrouby a odsuňte zesilovač stranou, abyste získali přístup ke krytu. Nadzvedněte kryt a sejměte záslepku. K odvinutí opevňovacího kabelu použijte výhradně klíč na kola. Z vnější části vozidla postavte kolo na stojato a protáhněte kabel a komponent rávkem, aby se kolo uvolnilo. Pojistková skříňka interiéru vozidla se nachází na levé straně přístrojové desky. Za účelem získání přístupu k pojistkové skříňce sejměte její kryt.